Téměř 20 kousků vojenské techniky a materiálu zajistil pro Valašsko-Meziříčskou oslavu Dne dětí útvar 7. mechanizované jednotky z Hranic na Moravě. Mezi nejatraktivnější exponáty patřil určitě tank T-72M1, zdravotnická verze vozidla Land Rover nebo obrněné vozidlo Iveco. K vidění byl také samohybný minomet, radiostanice i současné ruční zbraně. Před námi se nachází obrněný transportér 120 mm prám. Jde o minometnou techniku. Je zvláštní v tom, že jich bylo vyrobených pouze 14 kusů. Tento obrněný transportér ještě patří mezi pamětníky časů tehdejší československé lidové armády. Vyrábět se začal už v roce 1985. Ve zbrojovce Dubnice nad Váhom vznikaly tyto stroje po rozpadu republik. Zůstaly 4 ve Slovenské republice a 10 jich zůstalo v Čechách. Jsme jediná armáda na světě, která tyto stroje používá dodnes. 8 jich je v aktivní službě. Pro děti je zajímavý, je to jako prolézačka, můžou od řidiče nabíječovi, od nabíječe k veliteli, od velitele míříčovi. Mně se líbilo, jak jsem střílel a jak jsem byl v tanku. Ty pistole a zbraně byly dobrá. Že jsem byl v tanku, díval jsem se tam. Já jsem se jenom vyzkoušel, jak to tam vypadá. Mně se líbilo, jak jsem byl v tom tanku, to jak je ta na záchranku. Jak jsme si dokázali střílet z toho a sednout do toho. Tady to bylo dobrý. Neméně atraktivní byly nejen pro malé návštěvníky dynamické ukázky bojových technik, jaké využívají dnešní moderní armády. V armádě se cvičí Musado, což je korejský bojový systém. Samozřejmě byly tam techniky proti přímým úderům bez zbraně, proti kopům, proti noži, proti tyči a dále pak máme i částečně boj na zemi, jakoby v kravatách a další věci, které ještě jsou. Cvičíme i s krátkou zbraní, s dlouhou zbraní, s bodákem, bez bodáku, s přilbama. Prostě voják musí využít veškerou výstroj jako zbraň, aby se ubránil v nějaké té krizové situaci. Valašské Meziříčí mělo k armádě vždycky blízko a je to možná i tím, že tady dlouhá léta byla kasárna. Je už tradicí, že pořádáme dětské dny, na kterých je ukázka vojenské bojové techniky a je to díky tomu, že již dlouhá léta velice dobře spolupracujeme s vojenským útvarem v Hranicích. Chtěl bych tímto poděkovat panu podplukovníku Šimkovi a také všem vojákům, kteří se během celého dne věnují dětem a ukazují jim svou techniku. Aby musel dojít k jejímu reálnému nasazení, si jistě nikdo nepřejeme. Ale stejně tak je jasné, že podceňovat bojeschopnost své armády si v dnešní době žádný stát opravdu nemůže dovolit. Pro televizi Relax Ondřej Trčálek.